Přinášíme vám novou rubriku a tou rubrikou nazveme to pracovně Filmy, snímky, movies. A o co půjde? My vám budeme postupně představovat a nahazovat různý snímky, které se natočily ohledně tancování a tyhle naší kultury. Tím prvním pro nás bude snímek Wild Style. Jo? Tenhle ten snímek je z roku 1983 a vlastně tvrdí se o něm, že je za prvý první snímek, který se zaobíral divokou kulturou. A co dále jako plus tomuhle snímku, je právě to, že to zachytil velice autenticky. A jedním z důkazů je i to, že v tomto filmu se objevují legendy, které vlastně byly při zrodu týhletý kultury a toho tancování. V tomto snímku jste mohli vidět Crazy Legs a jeho Rocksteady Crew, Hustý hoši. Pak jste tam mohli vidět Fat Five Freddy. To je on, krásný kluk. Pak Cold Crush Crew a další Mr. Wiggles. Já si myslím, stojí to za to s Číno. Na internetu to je, vaši lektoři by o tom měli vědět, měli by to taky mít, měli by vám poradit. Tenhle týden jsem narazil na krásný video na internetu a rád bych se s váma podělil o tohleto video. V tomhle videu je Skeeter Rabbit, což je legendární tanečník, bohužel už není mezi námi, ale k němu se řadí pojmy, je členem Electric Boogaloos, průlomová skupina. Ten tanečník byl unikátní svým stylem, vynikal ve stylech jako je Puppy, Scarecrow, Toyman. Byl i úžasný locker, který se učil od locker, od originálních. A pojďme se na to video společně kouknout. One question. Why are you dancing? I dance for love. I don't dance for the money because I don't make a lot of money. And that's the truth. You know what I'm saying? Y'all know. I hear you. I dance for the love. I dance because it saved my life. And I dance because I want to give what I feel to others. For the love, because it saved my life, and to exchange or to give to other people, man. That's what it's about, Nazi. Yeah, great. Yeah. Peace, baby. Sanchez a Sabča Škodová, Redemo Soul. Střetli se, něco natočili, vy si to užijte, komentujte, lajkujte, sdílejte, mějte se rádi, užívejte si mír a svobodu, kterou vám dává tahle zem. Pozem. Pozem. Podzem, nezem, za zem.
Další díl za náma, já doufám, že se vám líbil, že si užíváte to, co se pro vás dělá.
Komentujte, lajkujte, sdílejte, co to jde s kámošema, posílejte nám nějaký návrhy klidně. A teď hlavně, co nás zajímá, změnil se vzhled našeho kanálu a my jsme zvědaví, jak se vám líbí, takže vaše odpovědi, reakce na to, jak je kanál hezký, krásný, vonavý, úplně epézní, úplně luxusní, to nemáte lepší kanál, nemáte. Není lepší. Není, prostě není nikdy lepší není kanál. Lepší. Není lepší. Není lepší. Jestli řekli, že není. My jsme prostě best.